Jako první věc je samozřejmě naučit se mluvit o té práci, kterou děláte. Jako rozumět té práci, rozumět těm principům, proč to dělám, to, co dělám. Jako vůbec sám před sebou, jako vědět, proč sakra jsem tohle udělal, že to není jenom tak jako random, že se mi to líbilo zrovna. Když samozřejmě nějaká subjektivita vaše tam bude vždycky, že jo? Tak jako děláte v nějakém stylu nebo nějakým směrem, prostě to je jasné. Ale jako děláme design, to má být funkční, to není o umění, jo? To není jenom o tom, co se nám líbí, ale o tom, aby to bylo objektivně funkční, aby to plnilo ty účely. Že jo? Takže naučit se o tom mluvit a používat správné slova. Jo, správné slova, které dokážou třeba i lajkům vysvětlit, co jste teď udělali za kroky, proč jste udělali a tak dále. Naučit se o tom mluvit nějak souvisle, prostě vědět dopředu vlastně, co chci říct. Jako, jo, třeba si to i přeříkejte dopředu, než jdete na tu zkoušku, než zavoláte, nebo než natočíte to video, tak si to zkuste jako přeříkat, nebo si udělejte osnovičku a jako ať prostě jako nejste úplně za takovýho, já nevím, jsem chtěl použít nějaký ošklivý slovo, ale to nechci udělat tím našim kreaturám. Ať nejste za Tomáši. Něco mild. Jelita. Ať nejste za jelita. Stačí si prostě jenom jako něco připravit dopředu. Můžete si vytvořit i checklist nějaký. Na ty věci vlastně. Kreativní zadání, co v něm má být, bla. Musím si to zvalidovat, potom pošlu návrhy a tak dále. Potom vlastně odargumentuju tu práci, co tam všechno chci říct a tak dále. Jo. Takže samozřejmě nějaký checklist vám může pomoct. V tom přemýšlení o tom, jak to má vůbec vypadat, jak je ten kreativní proces, zase bychom mohli odcházet na našeho dlouholetého na odkazovače Tomáše Vachudu, který udělal kreativní checklist. Já vám ho prdnu do chatu. Kreativní checklist Tomáše Vachudy. No a samozřejmě jako naučit se prostě prezentovat, dělat ty prezentace třeba a možná i tyhle ty prezentace, vlastně kdy něco změníte, upravíte, uděláte nový řešení, tak to dělat u každý té iterace, vlastně, která tam proběhne, že něco opravíte, že jste se dohodli na tom, že tam něco chybí, něco má být ještě trochu jinak, nebo se to nezdá klientovi, možná, že to uznáte, tak to trochu upravíte a potom zase jako řeknete, proč jste udělali tuhletu a tuhletu změnu a proč by to už teďko jako mělo fungovat. Prostě kouknout se na to, jak prezentuje někdo jiný. Na YouTube jsou nějaký prezentace, ale určitě. To prostě, on není úplně rozdíl mezi prezentováním práce zákazníkovi a prezentováním nějaké přednášky.